Walking through the barriers of a level crossing, and that's what happens. You could actually see his shoe flying. Luckily, nothing more serious than that. He manages to carry on walking. Česká vláda zjistila, že z Filipín byla odpálena jaderná střela a vypuštěny jaderné hlavice a nevycházejte ven, dokud jaderné vodopády nepadnou. Měli byste okamžitě vyhledat útočiště a připravit se na to.